Medicína se v současné době strašně mění a týká se to velmi i dětské neurologie. Neuromuskulární centrum kliniky dětské neurologie, centrum vysoce specializované péče, které diagnostikuje a léčí pacienty s takzvanými neuromuskulárními nemocemi, což jsou nemoci, které postihují kosterní sval, periferní nerv a nervosvalový přenos. Nervosvalové centrum může fungovat pouze proto, že v jeho rámci působí kolegové z celé řady oborů a současně je koordinováno kvalifikovaným dětským neurologem, čímž je paní doktorka Jana Habrolová. Naše centrum existuje 5 let. Vlastně důvodem, proč vzniklo a dneska se významně rozvíjí, je to, že medicína se posouvá a dříve tato neléčitelná, dokonce ani nediagnostikovatelná onemocnění najednou my umíme diagnostikovat a umíme i léčit. Každý, kdo prošel medicínou před 20, ještě 10 lety, tak si odnesl obrázek, že nervosvalová onemocnění jsou fatální, že tam není pomoci, že jsou to onemocnění, která dříve či později odsoudí pacienta k pomalé smrti udušením. Principem neuromuskulárního centra je to, že u těchto pacientů byl relativně významný handicap, měli svalovou slabost a z toho vyplývala pak i dechová nedostatečnost, poruchy srdeční, ale i četné deformity. Takže vlastně principem léčby je multioborový přístup. Pneumologická péče je naprosto zásadní součástí péče o pacienty s neuromuskulárními onemocněními. V rámci komplexní péče je samozřejmě respirační sledování naprosto zásadní. Řešíme zejména závažné respirační komplikace nebo nastavení neinvazivní ventilační podpory. Další velmi důležitou pomůckou v péči o tyto pacienty je kašlací asistent. Je to mechanická podpora od kašlání, díky které jsme schopni efektivně očistit dýchací cesty od sekretu, což zároveň je i velmi dobrou prevencí rozvoje komplikací, zejména infekčních. Pacienti s nervosvalovým onemocněním mývají často také srdeční problémy. To souvisí s tím, že srdeční sval je stejně jako kosterní sval přičepruhovaný a někdy při těchto nervosvalových onemocněních mohou být svaly nahrazovány buď tukem nebo vazivem a z toho pak rezultuje porucha té funkce. Role fyzioterapeuta v neuromuskulárním centru je důležitá a nejenom fyzioterapeuta, ale i ergoterapeuta, protože tu patří k ucelené rehabilitaci neuromuskulárních pacientů. Každý neuromuskulární pacient za celý svůj život vlastně potřebuje hlavně rehabilitaci. Spolupráce dospělých a dětských neurologů je velmi důležitá z pochopitelného důvodu. Neuromuskulární choroby jsou choroby chronické, které vlastně provázejí člověka od dětství až po věk seniorský a je ideální, když je péče poskytovaná vlastně pod jednou střechou. A protože se jedná vlastně o nemoci mezioborové, tak je ideální, když je to velká nemocnice, která poskytuje celý spektrum specialistů, které pro tuto péči jsou potřeba. Co se týče diagnostiky, tak samozřejmě i když máme nové možnosti v medicíně, tak základem je vždycky zeptat se na příznaky a na objektivní obtíže pacienta. Takže o tom objektivním vyšetření pak nastupují testy, kdy my jsme schopni samozřejmě otestovat svalovou sílu. Máme dneska i takzvané elektrofyziologické metody vyšetřit funkci periferních nervů, nervosvalového přenosu. Máme zobrazovací metody, kdy si umíme zobrazit nerv i sval. Máme i imunohistochemické metody, kdy například třeba formou svalové biopsie jsme schopni se podívat na svalovou tkáň podrobněji mikroskopu a pak nastoupí genetik, kdy vlastně ze vzorku periferní krve izoluje DNA a vyšetřuje poruchu na úrovni DNA. Naše DNA laboratoř je součástí kliniky dětské neurologie a věnujeme se diagnostice dědičných nervosvalových onemocnění. V minulosti jsme diagnostiku prováděli vždy
gen po genu, čili ta diagnostika byla velice zdlouhavá. V současné době se diagnostika dělá takzvaně masivně paralelním sekvenováním, což je způsob, kdy vlastně jedním testem vyšetříme všechny tyto geny, které způsobují dané onemocnění najednou. Medicína se v současné době nesmírně specializuje. Jeden lékař už naprosto není schopen pojmout celou problematiku dětské neurologie. Jsou specialisté na oblast epilepsie, jsou samozřejmě specialisté na oblast nervosvalových onemocnění. A toto je cesta do budoucna, protože množství informací o té jedné specializaci je dnes takové, že se mu musí věnovat člověk na 100%. Z pohledu neurologa je tato oblast dětské neurologie dneska opravdu velmi se rozvíjející a samozřejmě pro nás je to obrovská radost mít možnost nejenom pacienty rozpoznat, co jim je, ale i nabídnout jim tu možnost léčby, protože je to tak rychlé, že ani my jsme si neuměli představit, že v podstatě během několika let již budeme mít možnost právě té genové léčby. Ale nejde pouze o genovou či genově modifikující terapii. Strašně důležitý je mezioborový přístup. A já jsem nesmírně šťastný, že na klinice dětské neurologie druhé lékařské fakulty a fakultní nemocnice v Motole máme perfektně fungující mezioborový tým a tento tým v současné době dramaticky mění osudy dětských pacientů. Délka dožití u těch pacientů se prodlužuje v řádu desítek let a kvalita života se oproti stavu před 10 či 20 lety dramaticky změnila. V rámci neuromuskulárního centra probíhá i klinický výzkum, do kterého spadají například i klinické studie experimentální léčby, ale ten klinický výzkum se zejména zaměřuje na příčinu nemocí a jak vlastně vzniká ta nemoc, tak abychom na základě těchto znalostí pak mohli uspíšit vývoj nové léčby. A jelikož to jsou všechno vzácné nemoci, těchto dětských pacientů jsou v České republice řádově desítky a stovky, tak je opravdu podstatná mezinárodní spolupráce. To znamená, že naše centrum je zapojeno do sítě evropských center pro vzácné nervosvalové nemoci, ale i v rámci celosvětové sítě. Takže my sdílíme klinická data a snažíme se upřesnit právě ty příčiny pomocí mezinárodní spolupráce. Moje vize je především v časné přesné diagnostice ještě předtím, než se rozvine klinický obraz onemocnění a ve velmi časné cílené, nejspíše genové terapii, která předejde rozvoji onemocnění tak, jak ho známe dnes. Pro nás takovým velkým úspěchem bylo to, že jsme získali teďka akreditaci celosvětové pacientské organizaci pro svalovou dystrofii typ Duchenne a stali jsme se akreditovaným centrem pro péči o pacienty se svalovou dystrofií typ Duchenne-Becker a jsme v podstatě prvním takovým centrem nejenom ve východní Evropě, ale v celé Evropě, takže to bylo pro nás jako kredit, který jsme získali v poslední době.